Nebudeme doprava s tím, jo, pan dělá to tam. Ježíš, ten je nádherný, ten je nádherný. To je amur. Tak ten je nádherný. Tak dědo, držte. Výborně. Ještě, ještě. Ale dívejte se. Dobré, dobré, dobré. Tak. A i na mě, prosím. Na všechny se budu usmívat. Ano, ještě. Super, nádherná. Thank you.
Smažíte vlastně jako by to řízečky, jo? Ano, řízečky a kartošky, ale potom až je to všechny. A co ještě? Co potom? Karbenátky. Jo, brambory, salátem. Ryby. Jsme. Klasiku. Já si myslím, že ono to je takové. A to jsou ryby karbenátky? Ryby karbenátky, ano. Takže to je ze syrové ryby, nebo? To je ryba pomletá, normálně to je čistá ryba, jenom koření, sůl, česnek, víc nic. A cibulka. Teď pro říkáte tajemství všech kuchaře. To jako není. Nemusím to tam dát, ten zbytkon. To je jako, někdo tam dává koření, všelijaké ryby a já nevím, co všechno, ale u nás, jak u nás taky, to je super, to je jako jediné koření u nás. Tak. Dobré. Takže, holky, jednu porci jste chtěli?